Čau, vítejte po týdnu zpátky na Potícku. Omlouvám se za to, že byla pauza, ale bohužel jsem byl nemocný, takže s tím se nedá nic dělat. A jak jsem slíbil v minulém videu, tak dneska se zase zkusíme podívat na poezii. A tentokrát už nebudeme počítat metrům, ale vezmeme si báseň, která je psaná volným veršem a podíváme si spíš na významy. A zkusíme si tu takzvanou metodu close reading, neboli pečlivé čtení, kdy vy v té básni berete skoro slovo od slova a zkoušíte přijít na to, jaké významy tím ten autor zamýšlel. Konkrétně se podíváme na jednu z mých nejoblíbenějších básniček, je to Halasova báseň Praze ze sbírky Torzo naděje. Tato sbírka vyšla v roce 1938 a byla de facto reakcí na tu tak nechvalně proslulou mnichovskou zradu a na následnou mobilizaci české armády. Ještě řeknu pro zajímavost, že Halas tuhle sbírku zamýšlel původně jako drama, jako divadelní hru, ale byl si vědom, že cenzura a ani ten předpokládaný vývoj situace dějiné nedovolí, aby takováhle hra se hrála v divadle, takže radši zvolil formu liriky a napsal to jako sbírku básní. Taky je dobré vědět, že už jsme mluvili o sépii v jednom z minulých videí Halasově. Sépie vyšla o 10 let dřív než tahle sbírka a Halasova poetika se za tu dobu dost významně proměnila. A Halas se z básníka, který byl hodně lirický a zajímaly ho to takové témata jako rozklad a nedostatečná moc slova a podobné věci, tak v reakci na tu historickou situaci on se přesunul spíš do polohy toho, čemu dneska říkáme angažovaný básník. A to znamenalo, že ta jeho poezie měla mít nějaký dopad na společnost, jo? A měla lidi nějak jako burcovat a vyzývat k nějaké akci. Tu básničku si můžete otevřít teďka, je volně dostupná. A jak jsem říkal, pojďme to teda vzít sloku od sloky a slovo od slova. Že ta básník začíná oslovením malověrní. No, co to znamená? Pokud v lirice ten lirický subjekt někoho oslovuje, dost často vlastně on mluví jenom s nějakým svým alter egem, jak jsme o tom třeba mluvili ve videu o Apollinérově pásmu, ale tady vyloženě to oslovení malověrní už cílí na to publikum, no, konkrétně prostě na Čechy. A co to slovo, zvláštní slovo znamená? Slovo malověrný nebo malověrní pochází pravděpodobně z Bible, z Nového zákona, kde ho Kristus používá k tomu, aby vždycky okřikoval ty své učedníky ve chvíli, kdy oni nějak váhají ve víře v něj, v Krista, jako syna Božího. Konkrétně třeba v Matoušově evangeliu je situace, kdy Ježíš se svými učedníky nastoupí na loď a ten Ježíš usne a v tu chvíli se strhne bouře a ty učedníci začnou zmatkovat a budí toho Krista a říkají mu, cituju, Pane, zachraň nás, vždyť umíráme. No, ale Ježíš odpoví, proč se bojíte, malověrní? A potom prostě vstane a poručí té bouřce a deště, aby přestali. No, takže to malověrní je zkrátka jako výtka někomu, kdo ztrácí víru. Myslím, že to je dost očividné. Tak a tady zároveň vidíte, že Halas samozřejmě to nemyslí jako v tom biblickém významu, že by ty lidi byli malověrní, že nevěří v Boha. Jo? Sám Halas byl ateista. Ale zkrátka jim vyčítá to, že nemají ztrácet víru v to, že když to řeknu jednoduše, že všechno dobře dopadne. No a jak ta básně pokračuje? Druhá dvě slova. Čas kostižerný. Jo? A dál pokračuje, jí jenom krásu dal. Takže čas kostižerný, mimochodem z literárně vědného úhlu pohledu se jedná o básnický přívlastek, odborně epiteton ornans, ale to samozřejmě nemusíte vědět. Tady myslím, není potřeba to nějak komplikovaně vysvětlovat. Čas kostižerný, to znamená čas, který sežere i kosti, že jo? Který si všechno vezme, všechno zničí. Tak ten čas kostižerný jí jenom krásu dal. Jí myšleno Praze, jak je to uvedené už v názvu té básně. A tady taky pozor, používá ještě slovo jenom krásu dal. No, takže zdůrazňuje, že krása Prahy je dílem času, je to prostě historická nějaká hodnota, ale je to pořád jenom krása, jo, což nestačí. Takže to ještě rozvíjí dál a pokračuje. Teď to bude trošku náročnější. A z polí stenných křik iluminoval kamenné texty portálů a zdí. Takže očividně rozvíjí tu myšlenku z minulého verše o kráse Prahy. A teďka, jak se vyložit ta pole stená? Jsou dvě možnosti, podle mě pravděpodobnější je ta, že jsou to zkrátka válečná pole. Jo, tam, kde se prostě bojuje, řekněme sténá, umírá a tak podobně. Jo, takže ta pole stená teda asi budou jenom nějaká ta válečná pole. A teďka další část. Z polí stenných křik iluminoval kamenné texty, portálů a zdí. Jo, takže křik, řekněme třeba těch padlých vojáků nebo jakýchkoliv hrdinů národních, iluminoval kamenné texty. Iluminovat, to je z latiny, doslova to znamená osvětlovat, ale přeneseně se to používá ve významu zdobit. Jo? Třeba i zdobit knihy.
ve středověku iluminace byl způsob, kterým se zdobily knihy. Takže my můžeme říct vlastně, že ten křik z těch válečných polí jakoby zdobil ty kamenné portály, kamenné zdi. Jo? Takže my tady máme krásu Prahy, která je daná jenom historicky, časem. Je to jenom nějaká, řekněme, architektonická, estetická hodnota. A zároveň ta krása je ozdobená tou historií bohatou, jo? Našeho národa. No a poslední verš v téhle sloce je jenom tak bude vždy. Takže jenom opakuje to, co už bylo řečeno, opakuje malověrní. Jo? Jenom aby zdůraznil ten apel. Takže tohle máme první sloku. Teď se podíváme na druhou sloku, která je úplně skvělá pro tady ty didaktické nebo výukové nějaké potřeby, protože si na ní dá ukázat strašná spousta básnických prostředků. Takže celá je to, že zavraty našich řek burácí kopyta, zavraty našich řek kopyty rozryta je zem a tak dále. To si najdete na internetu, případně už to máte otevřené. Vezmeme to zase jeden verš za druhým. Takže začíná to zavraty našich řek. Co tím myslí? Vrata řek. Pravděpodobně hory na našich hranicích, protože přirozená hranice země obvykle je tvořená horami. Opět k tomu jsou historické důvody, protože hory se těžko dobývají. Tak opět je to samozřejmě metafora. A co tam je dál? Zavraty našich řek, kde? V Německu, jak jinak? A zní tvrdá kopyta a kopyty rozryta je zem. Takže kopyta jsou tedy samozřejmě synekdocha. To znamená, že zastupují nějaký celek. Mimochodem taky si doufám pamatujete z videa o metonymie, že synekdocha je metonymický básnický prostředek. No a to znění tvrdých kopyt má symbolizovat, že se tam sbírá armáda, že? Protože dřív válečníci jezdili především na koních. A kdyby napsal, že tam zní tvrdé tanky, tak to nebude znít moc poeticky. A zároveň říká, že kopyty rozryta je zem. No? Což opět znamená, že pokud se někde sbírá armáda nějaká velká, která pak táhne, tak za sebou logicky zanechává zpustošenou zemi. A teď jeden z vrcholných veršů podle mě snad i moderní poezie. Takže kopyty rozryta je zem a strašní jezdci zjevení mávají praporem. Mávají praporem, to není tak komplikované. To prostě znamená, že se nějak hlásí o slovo. Zároveň asi všichni tušíme, že na tom praporu je hákový kříž. Ale teďka co ti jezdci zjevení? To slovo zjevení tedy není použité jako přídavné jméno, jako jezdci, kteří se zjevili. Ale ostatně vidíte, že to je napsané s velkým Z. Tady je potřeba vědět, že zjevení, to je poslední kapitola, poslední kniha Nového zákona, poslední kniha Bible, zjevení svatého Jana. Daleko známější je tato kniha pod názvem Apokalypse. A kdo jsou ti jezdci zjevení? V Apokalypse se jakoby, která popisuje, že je konec světa, která popisuje jakoby příchod Antikrista, druhý příchod Krista a Boží soud, tak tam jakoby čtyři jezdci apokalypsy jsou jedny z těch nástrojů Boha, kterými on ničí zemi. Jo, a symbolizují čtyři rány, které se budou podílet údajně na zániku lidstva. Jo, takže jeden jezdec symbolizuje mor, další válku, hlad a smrt. Tyhle jezdci apokalypsy jsou strašně často užíváni i v populární kultuře. Jo. Ať se podíváte kamkoliv, tak je uvidíte. Jsou třeba v té biblické epizodě Simpsonových. V Červeném trpaslíkovi si možná pamatujete dílo Pistolníci apokalypsy. Tam jsou velice taky pěkně stvárnění. Dokonce je v X-Menech je postava, který se jmenuje Apokalyps a má své čtyři jezdce. Jeden z nich je Magneto, že? A stejně tak ve westernech. Jo? Westerny často pracují s motivem čtyř jezdců apokalypsy, protože pro ty westerny je to zvlášť padnoucí motiv, že máte nějaké ty čtyři osamělé jezdce, který přináší smrt do nějaké té osady. Každopádně tady vidíte, že teda Halas přirovnává nacisty k těm čtyřem jezdcům apokalypsy. Mimochodem podle Apokalypsy tíhle čtyři jezdci mají zničit čtvrtinu celé země. No, mečem, hladem, morem a šelmami. A tady vidíte, že vlastně Halas to docela předpověděl přesně, protože skutečně velkou část jakoby civilizace se podařilo nacistům ne úplně zničit, ale rozhodně pošramotit dost zásadním způsobem. No a v téhle kapitole si všimněte ještě jednoho zajímavého básnického prostředku. Odborně se tomu říká hlásková instrumentalizace. Jo, instrumentalizace znamená, že něco používáte jako nástroje. To je, myslím, logické. A hlásková, takže hlásky používáte jako nástroje. A teďka, když si zkusíte rozebrat celou tuhle sloku, tak zjistíte, že Halasovi se tam neustále opakují hlásky r, r, s a z, sykavky, případně bilabiála, m. A vy zjistíte, že vlastně, přečtěte si to nahlas, jo, zavraty řek, burácí kopyta, rozryta je zem, jo, ta báseň i zní hrubě a opakují se tam hlásky, které nám dohromady tvoří slovo smrt. Jo, takže vlastně i pomocí zvuku opět tady Halas sděluje nějaký význam. Zároveň zvukem a zároveň i slovy.
Takže k téhle sloce by to stačilo. Teď třetí sloka, krátká. Je lehké listí vavřínu a těžký padlých sníh. Takže opět musíme se rozluštit, co znamená asi to listí vavřínu a padlých sníh. No, ještě neřekl jsem jednu důležitou věc, kterou jsem chtěl říct na začátku. Pokud čtete poezii, tak to je vlastně taková hra s tím autorem. On vám de facto dává hádanku a vy musíte rozluštit. Protože stejně jako, řekněme, nějaké primitivní leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze, to je vlastně metafora. Jo? A úplně stejně fungují i básně. Víceméně jenom řešíte hádanku. A snažíte se pochopit, co ta slova znamenají v přeneseném významu. Takže pokud máte to listí vavřínů, tak vavříny už odjakživa od antiky jsou symbolem vítězství. Znáte určitě sousloví usnout na vavřínech, že nějak nechat se umíst vlastním vítězstvím a polevit. No, takže listí vavřínu je lehké, jako unést vítězství je snadné, ale horší je to s tím těžkým sněhem padlých. No, protože zkrátka ti padlí, kteří už leží na té zemi jako sníh, těm už život nikdo nevrátí. Čtvrtá sloka, to je celkem doslovná. Prostě tam hlas vyzývá k tomu, abychom se nebáli. Jediný problematický verš je tady ten zdaleka nejdelší, že je tady ta fuga, kterou zahrajem, kterou nezahrál ani sám Sebastian Bach. Já nejsem úplně odborník na vážnou hudbu. Fuga je víceméně hudební útvar, kdy na začátku se objeví jeden motiv a potom je rozvíjen ať už pomocí modulací, tónových změn, anebo pomocí kontrapunktu. Pokud chcete vědět, co je fuga, na internetu, na YouTube přímo jsou krásná videa, kde máte vlastně vizualizované ty postupy, které ta fuga používá. Není těžké to najít. Doporučuji od Bacha třeba fugu v D-moll. Tu všichni znáte, i když o tom třeba nevíte. Až si pustíte tohle video s Bachovou fugou, tak zjistíte potom, že vlastně i báseň Praze funguje na stejném principu jako fuga. To znamená opakování motivů v různých variacích a potom rozvíjení nějakým tím kontrapunktem. Ale tohle všechno, co říkám, tak jako zdaleka přesahuje nějaké znalosti, které jsou potřeba pro střední školu. To je jenom pro zajímavost a pro ty, kteří se vyznají ve vážné hudbě. Tak, a už se podíváme na poslední sloku, která je monumentální. Mimochodem, termín monumentální se používá hodně často, pokud někdo vykládá o hlasově sbírce Torzo naděje. A opět v ní tady uvidíte ty vlastenecké motivy. Jo, takže kůň bronzový, kůň Václavův, se včera v noci třás a kníže kopí potěžkal. Pokud máte nějaké historické období, kdy je národ v ohrožení a hrozí, že zanikne, básníci i jiní aktivní lidi se často odvolávají jednak na světce národní a jednak na nějaké významné osobnosti národních dějin. A Halas je v tomhle odborník, napsal i sbírku, kterou přímo věnoval třeba Božně Němcové, kterou si můžeme vzít jako zástupkyní těch významných osobností českých dějin, ale tady on mluví o Václavovi, o svatém Václavovi, což je samozřejmě, že je ten kníže českého národa, patron českého národa. Ale zároveň říká, že bronzový kůň se třás a kníže kopí potěžkal. Jo, to znamená, že i ten svatý Václav, který symbolizuje český národ, potěžkal kopí, chystá se k boji. Zároveň taky víte, že podle legend je kníže Václav vlastně velí blanickým rytířům. Nemusím vykládat pověst o blanických rytířích, tu všichni znáte. No a po těchto třech verších ještě dodává v závěru Halas myslete na chorál, malověrní, myslete na chorál. Takže tím myslí opět svatováclavský chorál, kde stojí mimo jiné svatý Václave, ty jsi dědic české země, nezapomeň na své plémě a nedej zahynout nám ani budoucím. Kriste eleison. No, takže co si můžeme vzít z celé z té básně? V první řadě to je apel na to, že prostě máme bojovat, že se máme bránit, že máme myslet na nějaké ty své národní hodnoty, na světce nebo na významné osobnosti naší historie. A zároveň tohle ještě zdůrazňuje tu nutnost té obrany tím, že tam vloží druhou sloku, kde ukazuje nacisty jako ty slavné jezdce apokalypsy, kteří přinesou mor, válku a smrt. Tak. Takže tohle byla ukázka toho, jak se rozebírá báseň verš po verši. Doufám, že jste si z toho aspoň něco málo odnesli. A příště se podíváme opět na jedno období. Nebudeme mluvit o žádném konkrétním autorovi nebo o konkrétní sbírce, protože doteďka jsme se pohybovali buď v 19. století nebo v meziválečném období. Budeme se tam příležitostně vracet a teďka už bych se chtěl posunout do druhé poloviny 20. století, takže do období po válce. A příště se podíváme na to, co udělala s českou literární scénou situace po roce 1948.